Starobylé centrum Prahy a především Pražský hrad patří k unikátním historickým památkám zapsaným na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. V sále Pražského hradu se již po staletí s rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Právě zde, v reprezentačních prostorách Španělského sálu, předávala panevropská společnost Comenius 28. listopadu 2014 již po 19. svá prestižní ocenění v rámci soutěže Českých 100 nejlepších. Cílem soutěže je nejen zviditelnit, ale především ocenit nejlepší české firmy a osobnosti napříč všemi obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Já vás tedy všechny vítám na tomto svátku, kdy tady chceme ocenit, zviditelnit ty, kteří řídí firmy, kteří se na tom skutečně eminentně podílejí. Hvězdou letošního ročníku Českých 100 nejlepších se stala akciová společnost Hestego, která zářila v kategorii invence, nasazení, export, zisk. Další cena v kategorii invence, nasazení, export, zisk patří akciové společnosti Hestego. Pro ocenění přichází majitel Ivo Bezloja. Ocenění si převzal majitel společnosti Ivo Bezloja od ministra průmyslu a obchodu České republiky Jana Mládka. Společnost Hestego je moderní strojírenská firma, specializující se na zpracování plechů. Hestego je jeden z největších producentů ve své oblasti, je to důležitý a spolehlivý partner ve strojírenském, elektrotechnickém, ropném a dopravním průmyslu v Česku i zahraničí. Společnost je v současné době rozdělena dle zaměření do tří výrobních divizí. Jedná se o divize teleskopických krytů, divize zakázkové výroby a divize kapotáží. Slavnostním večerem hosty provázeli televizní moderátoři Julana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral Ondřej Havelka a jeho Melody Makers. Osvěžujícím překvapením se stala módní přehlídka známé české návrhářky Taťany Kovaříkové. Byla zde představena její poslední kolekce večerních šatů pro sezónu 2014-2015. Gratulujeme společnosti Hestego získání prestižního ocenění Českých 100 nejlepších 2014 a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.